Tak dámy a pánové, pěkný den, vážená vládo, paní předsedkyně, milé poslankyně, milé poslanci, já budu asi milí poslanci, vážení poslanci, já už jsem se soustředil na ten bod a stále jsem vás ještě vítal a zdravil, tak se omlouvám. Já budu asi otravný, ale já budu chtít zařadit na pevný čas dneska, dal bych to alternativně na 17. nebo a druhá varianta na 18. hodinu, je to tisk 41 bod 50, změna živnostenského zákonu, zákonníku ohledně týkající se té věci, možnost přenést na obce, aby si mohli na svém místě regulovat to krátkodobé ubytování. Tady byl, a řeknu vám dneska i ten důvod, proč. Protože jsem to projednával i na pražském zastupitelstvu, já rozumím tomu, že to je téma, které se týká hlavně Prahy, ale ono se to příliš nehýbe dopředu, každopádně to, co připraví ministerstvo pro místní rozvoj, se nemůže příliš lišit od toho návrhu, který je teďka předložen. A tady jeden z nesouhlasných stanovisek, jeden z důvodů, proč to nezařadit, byl ten, ta obava, jestli je to v souladu s evropskou legislativou. Takže já jsem si v tom mezičase vyjel některé materiály, nebudu je číst všechny, doufám, že to kolegové zařadíte, ale mám tady stručný výtah ze stanoviska generálního advokáta, který jasně říká, že opakovaný krátkodobý pronájem zařízených prostor, určených bydlení, příležitostním zákazníkům, kteří zde nemají trvalý pobyt, je vázán na povolení, například ve Francii. To znamená, že tam dal zelenou, že se to dá řešit. Že projednávaná věc se týká sociálních a společenských účinků takových služeb na výstupu na jejich příslušných trzích, jako je trh s bydlením, třeba konkrétně v Paříži. A připomenu zde nedávný rozsudek mezi spor mezi Paříží a Booking.com, kde jasně se řeklo, když to vemu z toho rozsudku, a nebudu to číst celé, nechci zdržovat, napadaná ustanovení nejsou omezením svobody při poskytování služeb informační společnosti. Stejně tak, jako soud konstatoval, že Booking.com nebyly uplatňovány jiné podmínky než na ostatní poskytovatele. Za neplnění požadavků se tedy na Booking.com vztahuje stejné sankce jako na ostatní subjekty. Kromě toho nepovažuje splnění informační povinnosti za významné omezení pro platformu. Těch rozhodnutí je tady víc, myslím si, že by stálo za to se o tom bavit. A mluvím tady o tom proto, že z toho, jak se tady vedla ta debata, tak to vypadalo jako, že my tady vymýšlíme kolo, že nic takového není. A já mám tady docela detailní materiál, vypracovaný IPREM z Prahy, který srovnává, jakým způsobem se to řeší ve 13 evropských městech. A tam se to řeší až do takového detailu, že to není jenom o nějakém registračním čísle či povolení ze strany města nebo toho časového limitu, jestli můžete pronajímat na 30, 90, 150 dnů, ale jsou tam i takové parametry jako kvantitativní nebo geografické omezení. Omezení na primární bydliště, to znamená, že to může týkat, že můžete pronajímat jenom to obydlí nebo ten byt, kde máte trvalé bydliště. Evidence hostů, sdílení údajů s veřejnými orgány a podobně. Je to docela do detailů, mám tady podrobně Amsterdam, Barcelonu, Berlín, Kodaň, Lisabon, Londýn, Milán, Mnichov, Paříž, Vídeň, Ženeva. To znamená, tohle se opravdu řeší všude. Já bych vás skutečně chtěl poprosit a tím rozptýlit ty obavy, že my tady budeme vymýšlet něco, co by nám Evropská unie hodila na hlavu. Nehodila. Řeší to v téměř všech městech a ve všech hlavních městech evropských zemí. A já to tady říkám jenom proto, že teďka, jak ještě dobíhá ten covid, tak v té Praze je relativně klid. Jakmile začne sezóna, tak už to bude opravdu docela problematické to řešit. Myslím si, v důvěře v komunální politiku, komunální politici mají větší důvěru než centrální politici, tak nevidím důvod, proč jim nevěřit a nedat jim tu možnost si to na svém území
nějakým způsobem regulovat. Potom, jak se to bude konkrétně regulovat, už je skutečně na těch městech. Takže, jak jsem řekl, tisk čas. 41, bod 50, dneska v 17 hodin na pevný čas, nebo alternativně na 18 hodinu. Děkuju. Ano, zaznamenala jsem tento náš návrh, pane...